Milí přátelé, vítám vás všechny u naší biblické hodiny, u přípravy na nedělní liturgii, konkrétně na Boží slovo v Evangeliu, o letnicích, tedy slavnosti zeslání Ducha Svatého 23. května roku 2021. Úryvek je vzatý z Janova Evangelia z 20. kapitoly. Poslechněme si jej. Na večer prvního dne v týdnu přišel Ježíš tam, kde byli učedníci. Ze strachu před Židy měli dveře zavřeny. Stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal ruce a bok. Když učedníci viděli Pána, zaradovali se. Znovu jim řekl: pokoj vám. Jako Otec poslal mne, tak i já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Tolik slovo Boží. Najdeme v něm v úvodu pojem na večer, prvního dne v týdnu. Večer u Židů v židovské kultuře je už začátkem nového dne. A první den v týdnu z největší pravděpodobností naše neděle. Můžeme to chápat jako takový zárdavek budoucí proměny kalendáře, kdy se sváteční Boží den přesune ze soboty na neděli právě proto, že tohoto dne vstává Kristus z mrtvých a dochází k prvním setkáním s lidmi, s jeho učedníky z církví. Zároveň také toto slovo odkazuje na Genezi, na první knihu Písma svatého, kde také Bůh stvoří svět a říká: nastalo jitro, den první. Nastal večer. Je to tedy doba, kdy se přeláme, jeden den přechází v druhý. V tomto smyslu také se apoštolové nacházejí ve večeřadle za zavřenými dveřmi. Tyto zavřené dveře symbolizují minulost. Oni zůstávají ve strachu z toho všeho, co ten minulý život Ježíšem jim přinese. Zavřené dveře tedy můžeme považovat jako kámen nad hrobem. Večeřadlo se svým způsobem proměňuje v hrob. Několik málo hodin předtím tam ještě Ježíš s nimi slavil svou velikonoční večeři, první eucharistii. Dnes k ním však přichází zavřenými dveřmi. Pomyslně tedy odstraňuje tento kámen z vchodu do večeřadla, aby apoštoly vzkřísil, aby je přivedl k životu. A dělá to svým duchem. Přijměte Ducha Svatého. V prvé řadě tedy se nejedná pravděpodobně o to, že by jim chtěl dát dary Ducha Svatého, jak jsme často zvyklí říkávat, protože my spojujeme Ducha Svatého převážně s jeho obdarováním, s charismaty. Ale tady v tomto případě jde o pravé vzkříšení, o probuzení Duchem Svatým k novému životu. Jako farizeové zapadli Ježíšův hrob kamenem ze strachu, tak i učedníci se díky svému strachu uzavírají do smrti, ale duch je oživuje. A Ježíš Kristus jim dává právo odpouštět hříchy. Díky Duchu Svatému je nejenom tedy křísí ze smrti k novému životu, ale přímo k božskému životu. A apoštolové dostávají právo to, co přísluší Bohu, odpouštět lidem hříchy. Stávají se tak účastnými na božím životě, ale ne vlastní silou, vlastním přičiněním, vzkříšením Ježíše Krista. A to si musí pamatovat po celý život, že jejich moc nepochází od lidí, ale od Boha. Má je tedy vést k celoživotní pokoře a k tomu, aby nikdy to boží obdarování nezneužili. Apoštol Jan zde nemluví o apoštolech, mluví o učednících, jako by apoštolové ještě splývali s učedníky. Vzpomeňme na poslední večeři, kdy se Ježíš modlí za apoštola Petra a říká mu: až se obrátíš, pozbuzují své bratry. Apoštolové, tedy neobrácení apoštolové, jsou jakoby součástí učedníků.
Jakmile přijmou Ducha Svatého o letnicích, promění se ve skutečné apoštoly. Stanou se autoritou pro církev, pro lidi. Lidé k ním budou přicházet, prosit o uzdravení, odpuštění, o křest. Můžeme tedy říct, že i je Duch Svatý proměňuje zcela nové lidi. V dnešním úryvku je krásně vidět i to, že Ježíš Kristus se u prázdného hrobu dává nalézt Marii Magdaléně, která jej hledá, i když si jej plete se zahradníkem. Člověk, který Boha hledá, i když se plete a mýlí, jej najde. On ho osloví. Ale Ježíš Kristus nám ukazuje, že jako dobrý pastýř i aktivně hledá ztracené lidi. Ale nenutí je k stádu vracet silou a mocí, bere si je na ramena. Ježíš Kristus přichází zavřenými dveřmi k apoštolům, vyhledává je, je zavřené, ztracené, v hrobě, ve smrti, aby jim daroval život. A neříká musíte, ale říká přijměte Ducha Svatého, pokoj vám. Mnoho lidí se dneska před Bohem schovává. Mají strach z Boha, z Ježíše Krista, církve, z křesťanství vůbec. A ten strach pravděpodobně spočívá nejvíc v tom, že se bojí o ztrátu své svobody, že by vírou v Boha přišli o mnoho toho, co mají rádi, co mají v oblibě. Museli by se zavázat k spoustě věcí, změnit své chování, změnit své hodnoty, a to je velmi velký zásah do života. A proto budou hledat různé výmluvy, jen aby nemuseli v Krista věřit. Ale Ježíš ukazuje, že ta proměna v křesťanství nenastává krvopotným úsilím člověka, který se s velkou bolestí, strachem, obavami snaží něco v životě změnit. Ta proměna spočívá v darování ducha. Ježíš dává svého ducha apoštolům, učedníkům, a ten je proměňuje. O letnicích apoštolové jdou a hlásají. Oni se nemuseli o to nějak strašně snažit. Hlásání apoštolů o letnicích není výsledkem jejich úsilí, ale obdarování duchem, který je zbavil tady těchto obav, že o něco přijdou, když budou Kristu sloužit. Můžeme tedy říct, že Ježíš Kristus najednou je uprostřed svých apoštolů a stává se jejich životem, jejich silou. Evangelista Jan říká, že tito učedníci byli ve večeřadle. Byli, ale chybí tam slovo, které by vyjádřilo, že byli spolu, že byli společenstvím, tak jako zakrátko po letnicích ve skutcích apoštolů budeme slyšet, setrvávali ve společné modlitbě, lámání chleba a podobně. Ale tady je Ježíš uprostřed nich. On dělá z učedníků společenství. Ne jejich statečnost, odvaha, láska, vztahy. Přátelství mezi učedníky, to není to, co nese církev nad hladinou vody. Je to Ježíš uprostřed. Podobně jako tentýž evangelista Jan pak napíše v Apokalypse v knize Zjevení, viděl jsem v tom městě, to nové město, ale chrám už v něm nebyl. Jeho chrámem byl Beránek. Středem Nového Jeruzaléma tedy je Ježíš Kristus. Ježíšova slova pokoj vám znamenají, že apoštolové nebudou mít ve světě lehký život, budou mít soužení, jak říká Ježíš i při poslední večeři. Ale nebojte se, já jsem přemohl svět, říká evangelista Jan. Ten pokoj spočívá právě v tom, že si uvědomují, že Ježíš je uprostřed nich. On vítěz nad smrtí. Jaká jiná větší síla by mohla existovat než smrt? A když on ji přemohl, tak se nemají bát a mají prožívat pokoj. Ježíš Kristus ukazuje uzdravené rány. Jenom Ježíš Kristus umí uzdravit minulost člověka. Dnes se mnoho mluví o uzdravování zraněné minulosti, nemocných rodových kořenů a podobně. Tyto úvahy někdy spočívají v tom, že člověk si myslí, že někde v minulosti je schovaný hřích, schované zlo, o kterém snad ani nikdo neví, ale ono přesto vysílá
do našich životů nezdravé věci, jed. A my pořád chceme, aby se to uzdravilo, ale nevíme, odkud na to. Přes Ježíše Krista. On uzdravuje jako jediný na celém světě i minulost, protože je věčný. Není v našem čase. A i když v něm je, není na něj vázaný. On může být zde, může být tam, jak ukazuje vzkříšený Kristus. Může projít zavřenými dveřmi, může být v Emauzích i ve večeradle. Minulost člověka pro Ježíše není neznámá. Jenom on dokáže uzdravit naši minulost. A proto bychom jako křesťané měli věřit, že Ježíšovo odpuštění uzdravuje celý náš život. Nenechává nás v hrobě, nenechává v našem životě, v naší duši kousek nějakého mrtvolného zbytku. Ježíš Kristus ukazuje, že jeho rány už nebolí. Když tedy Ježíš uzdraví naši minulost, když poprosíme za odpuštění svých vin, pak počítejme s tím, že jizvy a rány mohou zůstat. Víme o nich, kde všechno, co jsme způsobili, nebo kdo něco udělal nám, něco jako jizvy. Ale oni už nesmí bolet. Nebolí, jsou oslavené. Připomínají nám Boží milosrdenství uzdravující. Tak jako rány, oslavené rány na Ježíšových rukou. Můžeme tedy říct, že Ježíšovy ruce uzdravené jsou pro nás velice důležitým symbolem, protože skrze ně opět Ježíš bude konat dobro, bude je vkládat, žehnat. Toto ještě uslyšíme v závěru jeho působení na světě, než vstoupí k svému otci. Učedníci se zaradovali, když viděli Pána. Vidět někoho, to je cesta k radosti. Když vidíte, že se na vás někdo usmívá, tak máte sami radost. Náš zrak, který nám Bůh dal mimo jiné i proto, abychom dokázali vnímat Boží lásku, Boží symboly a v nich rozeznávat to, co nám Bůh chce říct a dát. Ježíš opět říká apoštolům, pokoj vám. Vidíme, jak je Ježíš trpělivý. Poprvé jim to říká proto, aby je zahřálo srdce. Ano, je to on. A podruhé jim to říká proto, aby si uvědomili, že tento pokoj mají k tomu, aby jej mohli dávat dál, šířit. Proto je posílá. Dary Boží jsou vždycky určeny k rozdávání. Nikdo z nás bychom nikdy neměli prosit o Boží dary, o dary ducha jenom pro sebe. Ty jsou vždycky určeny k tomu, aby přinášely ovoce, aby z tohoto ovoce mohli žít druzí. A my sami jsme pak tímto rozdávaným ovocem obohaceni. Kdo víc rozdá, víc dostává. Proto bychom si neměli Boží dary ani vyměňovat, poroučet si, jaké chceme. Protože pokud si na ně děláme nějaký nárok a prosíme o ně, tak to kolikrát bývá proto, že chceme pro sebe nějakou výhodu, nějaké řešení. Ale i tady musíme být otevření Duchu Svatému a přijímat takové dary, které on sám nám dává. Protože on ví, že třeba v našem utrpení teď potřebujeme objevit tu schopnost rozdávat i v chudobě, než nějakou třeba zrovna útěchu, po které toužíme a o kterou prosíme. Ježíš dechl na své učedníky, vzpomeňme na stvoření světa, na stvoření člověka. Bůh vdechuje svůj dech do člověka, do hmoty a ta dostává život. Vzpomeňme také na proroctví v knize Ezechiela, kdy on tam prorokuje, že suché izraelské kosti byly oživeny duchem, Božím dechem. Ježíšův duch tedy přináší život. Nezapomeňme na to, že duch dává své dary vždycky v takovémto společenství. Že je dává Ježíš Kristus těmto apoštolům shromážděným, že z nich dělá společenství. Že z této skupiny ustrašených jedinců dělá společenství, církev. On sám je uprostřed nich a dává jim dary svého ducha. Duch svatý tedy působí ve své církvi. A i když platí, že duch vane kam chce, jak říká sám Ježíš, nesmíme to chápat tak, že by duch svatý rozdával své dary a církev to nevěděla. Církev s tím neměla nic společného. To není pravda, protože
Církev je Ježíšova a duch je Ježíšův. Takže i tam, kde Duch svatý působí v lidech, kteří o Kristu, církvi, křesťanství nic neslyšeli, je s nimi Ježíš, je tam církev, jsme tam my. Tak veliká je síla Boží lásky a tak veliká je ta Boží touha zapojit každého z nás do šíření dobra v tomto světě. Jsme-li oddaní Kristu a jeho rodině církvi, pak se stáváme nositeli Božího života a lásky do nejzazších končin světa, tam, kde jsme v životě nebyli, ale působíme tam aktivně. A v tom spočívá i krása křesťanského života. Že to není jenom ta pomyslná námaha sebezapírání, ale je to i radost ze šíření dobra. A na závěr Ježíš Kristus, když dává apoštolům svého ducha, vzpomeňme, co říká na závěr svého pozemského putování, když umírá na kříži. Otče, do tvých rukou svěřuji svého ducha. Svým způsobem dává svého ducha také otci. To je zvláštní a pro nás nepochopitelné, protože tady slyšíme, že dává svého ducha apoštolům proto, aby odpouštěli hříchy. Je to konkrétní poslání k výkonu božské moci v tomto světě, ve prospěch života a spásy. Díky odpuštění hříchů budou apoštolové moci v Ježíšově síle otvírat hroby, procházet zamčené dveře a odstraňovat kameny, které zavalují hroby lidských srdcí. Ale když Ježíš říká na kříži, Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha, svou duši, tak z toho plyne, že asi toto bylo něco jako Ježíšova modlitba. Niterná modlitba k svému nebeskému Otci. Že jde o sdílení v Duchu svatém, že láska mezi synem a otcem není jenom partnerská, otcovsko-synovská, ale Duch svatý ji vytváří a proměňuje v jednotu. Takže to je jenom náznak toho, jak obrovské nekonečné dary tomuto světu chce Ježíš ve svém duchu nabídnout a jak kolikrát jsme slabí a chudí jenom proto, že se jim nedostatečně otevřeme. Nezbývá než věřit a prosit, že i nás všechny může Ježíšův duch proměnit tak jako apoštoly a že i my v tomto našem světě můžeme tak přesvědčivě působit jako oni.